Další době vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to nebude ze světa pavouku, ale podíváme se, jak nám porostl mates, čili hrabatka drsná, a jak mu šmakuje. Informace o této žábě dnes probírat nebudeme, to jsme si řekli v předešlém videu. Dneska se podíváme čistě na krmení, kdy mu dáme nějakou pestřejší potravu. Krmím ho jednou za čas, teď v zimě žere jednou třeba za měsíc nebo pár týdnů. Nedávno mi nežral dokonce 2 měsíce. Je to absolutně nenáročná žába a už nám pěkně roste. Je to asi samec podle stavby těla. Stále má ještě do nějakých 2 kg maxima, jak se uvádí, že může narůst ještě daleko. Ale už za ten rok vlastně svého života poskočil pěkně. Já ho mám asi od února. Byla to opravdu žába do dlaně. Úplně maličká, teď už je to pěkný kousek, uvidíte sami. Tak Matýsku, pojď.
jste viděli, že hmyzem pohrdl. Myška byla asi dostatečně velká na to, aby měl zasycený žaludek, takže hmyz dostane příště. Stalo se mi, že když jsem dal myšku menší, tak sežral i červíky a šváby bez problému hned poté. Tak uvidíme příště.